Začneme si na všech čtyřech, dlaně budu mít pod rameny, kolena pod kyčlemi, zpevněný záda, bříško. Vytáhnu si pravou ruku, levou nohu, zvedneme je nahoru a budeme jenom přitahovat koleno k lokti. Připrav a pojďme na to. Tak, pojď ještě čtyřku stejnou. Hop, vrať. Poslední dva a budeme měnit ruku a nohu. Pojďme na to, jenom vyměň. Přitáhni a vrať. Dalším cvikem budeme medvěd s podtáčením. A ruka půjde, druhá ruka půjde v týlu. To zase většina z vás zná. Vyhoupneme kolena kousek nad podložku a jdeme na to, jo? Tak, pojď. Jenom na jednu. Hop, vrať. Druhá, vrať. Tak a půjdeme to hezky čtyřikrát na každou stranu, respektive osmkrát, ať pěkně to tělo zapracuje. Tak je ještě čtyřka, drž, drž, čtyři, tři a poslední dvojka. Další cvik, dámský klik, uprostřed budou špičky nahoru dolů, jo? Tak, pojďme na to a klik, zvedni, vrať a pojď tělo. Hop, špičky, špičky, tělo. Zkus nedopínat lokty, když jdeš nahoru. Poslední čtyři. Hop. A tři. Drž ještě dvojku. No a závěrečný cvik bude opačný andělíček. Natáhnu ruce, nohy, lehnu si na zem a pojďme od sebe. Hop a vrať. Pevní záda, zpevní břicho, koukej do podložky. Drž ještě čtyři. Tři. Poslední dva. A stop, nech vytažený ruce, nohy vpředu a jenom drž. Tak, dlaně zpátky, vrátíme se do výchozí pozice. A jdeme po druhé. Opět jenom pravá ruka, levá noha k sobě. Vytáhni. A pojď na to. Osm. A ještě čtyři. No a to též pojďme od druhé ruky, nohy, pojďme na to. Stáhni, vrať. No a máme před sebou zase medvěda, pojď ještě čtyři. Tři. Poslední dva, pojďme na špičky. A jdem na to, jo, na jednu stranu. Hop, vrať. No a opět jdeme osmičku na každou. Hop, vrát. Nezapomeň tu ruku hezky v týl. A pevný záda. Kolena vrací do původní pozice. Pojď ještě čtyři. Hop. Trojka. A poslední dva. Tak, čekají nás kliky. Pojď dolů. A dolů. Špičky, špičky a zved. Hop, špičky, špičky. Ještě pojď. Pojď ještě čtyřikrát. Tři. Poslední dva. Naposledy. No a dolů opět anděl opačný. Pojďme na něj. Hop, vrať. Ještě drž. Sleduj podložku. Poslední čtyři. Tři. Dva. No a ruce předu, nohy vzadu a jenom výdrž. Poslední série před námi. Ruce pod sebe. Svedni se nahoru, kolena pod tělo. Dlaně pod ramena. Připraví se zase pravou ruku, levou nohu. Vytáhni. A pojď přitahovat. Hop, vrať. Poslední čtyři. Tak, vrátíme zpátky, vyměníme, jdeme druhou ruku, nohu. Osm. A poslední čtyřka. Tak, čeká nás poslední medvěd s přetáčením. Dva. Kolena nad zem a pojďme na to. Hop, vrať. A zase jdeme osmičku od každé nohy. Spevni se, spevni se.
a ještě máme čtyřku. Udrží. Čtyři. Tři. Poslední dva. Hop. A ještě jednou. Osm kliků. Pojďme do nich. Dolů. Špičky, špičky. Zvedni. Hop. Ještě vydrž. Poslední čtyři. Trojka. Pojď ještě dva. Naposled. Tak, stop, pojďme dolů. A jenom toho anděla na závěr. Drží ještě čtyřku. A stop, jenom vytáhni ruce, nohy a drž chvilku. A pomalu povol.